Dobrý den, jsem Braňa Rovný, obchodní ředitel společnosti Vodafone v České republice. Jsme expert na komunikaci a proto jsme nároční i na své partnery. Eventech nám pomohl zorganizovat kompletní konferenci pro naše sales a care lidi na klíč. Zúčastnilo se asi 300 lidí, kteří měli možnost hlásit se na všechny session formou interaktivní mobilní aplikace prostřednictvím svých mobilů, co byla obrovská výhoda. Navíc nám pomohl zorganizovat večerní program, který se stal legendárním zážitkem pro všechny účastníky. Našli jsme nejenom profesionálního partnera pro naše konference, ale i kreativního parťáka našeho týmu. A za to Eventechu mnohokrát děkuji.